Ministr vnitra Vít Rakušan lhal o migračním paktu a vodil nás i celou vládu za nos. Pan prezident byl znovu v luftě a vrchní čučkař straší tím, že stávající mezinárodně politická situace je nejhorší od druhé světové války. Možná se vám teď chce zavolat apríl, ale bohužel, přátelé, je to všechno míněno naprosto vážně. Ještě štěstí, že náš pan premiér je stále jednička. Krásný večer přátelé. Máme za sebou týden nabitý politickými událostmi, které nám poměrně často zvedaly adrenalin i tepovou frekvenci. A máme za sebou také velikonoce, které pro změnu zvedají tepovou frekvenci a adrenalin všem feministkám, feministům a vůbec lidem, kterým při slově tradice naskakuje husí kůže a nejraději by všechny tradice šmahem zrušily. O tom prvním i o tom druhém si budeme dnes na streamu povídat, všechno to společně rozebereme a budeme reagovat pochopitelně taky na vaše dotazy, na které už se v tuto chvíli moc těším. No a pokud si říkáte, co to mám dneska na sobě, tak jste pravděpodobně neviděli můj včerejší stream s hostem Matějem Gregorem, přiznejte se, protože kdybyste ho viděli, tak byste se nedivili. Matěj mě včera podaroval tady touhle krásnou mikinou. Ano, pochopili jste správně, je to narážka na našeho úžasného pana premiéra a jeho Nutelové video. Vidíte to? V tom toku událostí bychom už skoro na tuhle záležitost zapomněli, a myslím si, že to by byla velká škoda. A kdy jindy si to alespoň takhle symbolicky připomenout, než právě na Apríla? Jinak kdy jindy už bych taky mohla vynést takovouhle mikinku, že než na Apríla? Myslím si, že dneska, dneska se to k tomu hodí. A kdybyste náhodou chtěli mít podobné oblečení, jako mám na sobě teď já? tak se můžete podívat i na e-shop vítězí.cz, protože tam tuhle mikinku najdete. Musím říct, že je to fakt pohodlný, je to příjemný. Samozřejmě uvidím, co se s tím stane, až to vyperu. Doufám, že to bude mít <laughs> další životnost než, než sklenice Nutelli. Každopádně nosí se to velmi příjemně. Ještě jednou mockrát děkuju a když už jsme tady u těch různých dárečků, tak tento večer, přátelé, budu mít pro vás dáreček i já. Myslím, že už jsme tady poměrně dlouho neodměňovali nejštědřejšího donátora, což je škoda. A tuhle chybu teď napravíme, protože máme tady duben, 1. dubna a s tím startuje akce Štědrý duben. Není to jen tak náhoda, protože uh, autorem tady toho dárečku, který jsem obdržela, té maličké krásné kabelčičky s nápisem Karol, uh, je pan Duben, což je pán, který je neuvěřitelně šikovný při práci s kůží. K Saverovi vyrobil teď jeho z brusu nový pás na... Držení, nošení, nevím jak to říct, přesně kytary. Ksaveristoup úplně nadšený. Sledujte dnes v půl jedenácté jeho deníček, protože tam o tom určitě uslyšíte. No a abyste se se šikovností pana Dubna mohli setkat i vy, abyste byli odměněni za vaši štědrost během našich streamů, tak nejštědřejší donátoři budou během štědrého Dubna získávat jako pozornost tohle krásné pouzdro na karty, ručně vyráběné. Panem Dubnem s logem XTV. Výborná věc na tom je, že nejenom, že se do toho vejde spousta karet, ale ještě když takhle kliknete, tak vám ty kartičky vyjedou, všechny, ale zároveň vám nevypadnou. Ani když jsou takhle otevřené, ani když je to pouze rozavřené, můžete s tím takhle různě mávat. A vůbec nic se nestane, karty jsou neustále všechny pohromadě, nic z toho nikde nevytrousíte. Takže nejštědřejší donátor dnešního večera se může těšit na malý dárek v rámci akce Štědrý duben. No a ostatní donátoři, i vy ostatní nedonátoři, se můžete těšit na hodinku a něco, během níž tady spolu budeme rozebírat. Markétu Pekarovou, Adamovou, let pana prezidenta, budeme si vyprávět o tom, jakým způsobem nás straší pan Koudelka z Bisky, rozebereme si i velikonoční tradice, které, jak jsem říkala, zase to některým lidem nedalo spát a cítili potřebu šířit do světa tu správnou velikonoční osvětu, že? No ale hlavně se podíváme na pana ministra Rakušana, protože si myslím, že některé jeho prohřešky by neměly být opomenuty, měly by mu být neustále připomínány, nebo chcete-li klidně to nazveme, mláceny očumák, protože si to zaslouží. A jedním z těch naprosto zásadních prohřešků je lež týkající se migračního paktu. Pan ministr nám lhal, lhal i svým kolegům ve vládě. A tuhle lež je potřeba mu připomínat, protože pro nás může mít celkem zásadní a nepříjemné a nedozírné a trvalé následky. A pokud politik způsobí něco, co může mít trvalé a nedozírné a nepříjemné a kdo ví ještě jaké následky, tak je potřeba mu to připomínat a je potřeba, aby za to platil a je potřeba ho v tom pořádně vykoupat. Což si myslím, že se zatím panu ministrovi bohužel neděje, ale pokusíme se to napravit. Každopádně se teď pojďme rovnou vrhnout, než se budeme věnovat dalším tématům, která jsem si pro vás připravila na vaše dotazy. Bedřich Hovorka, který je naším fanouškem už 50 měsíců, přátelé, 4 roky a 2 měsíce, jestli to dobře počítám, to je dlouhá doba. Nás všechny zdraví, z Prahy do Bruselu teď jezdí přímé vlaky a ke snídani se prý v nich podává Nutella. Čili ne nula, ale Nutella. Uh, Bedřichu, já jsem tuhle informaci zaznamenala také a jak už to bývá, tak vždycky, když se něco bombasticky vyhlašuje, jakože to je ta skvělá věc, jako třeba jdete, rán, jdete večer, ne ráno, ale večer jdete spát v Praze a ráno se probudíte v Bruselu, je to krásná věc, akorát to má malý háček, jak už si začala všímat některá média. Je to poměrně drahé. Je to rozhodně dražší a samozřejmě i delší, než kdybyste si koupili letenku. Dokonce média zjistila, že je to i dražší, než kdybyste do Bruselu jeli autem. Takže vždycky se stane, že když je kolem něčeho ten bombastický ohňostroj a podíváte se, co je za tím ohňostrojem, tak zjistíte, že realita, která se tam skrývá, už je podstatně méně bombastická a podstatně méně okázala, než to, co nám tedy bylo na začátku prezentováno. A myslím si, že tohle je jenom další takový příklad. Michael de Santa, zdravím. Přijde mi, že jste ve spolek hlásná trouba babiše a jeho noh sledů. V Aspenu je i Havlíček, když se na to často naráží. Ano, rovná se Fialovci a spol. No, Michale, já nevím, jak často sledujete moje streamy, ale skoro mám pocit, že příliš často ne. Nebo kdybyste tak činil, tak byste věděl, že Andreje Babiše já ve svých streamech nezmiňuju prakticky nikdy. Takže nemohu být hlásnou troubou někoho a zároveň toho někoho nekomentovat. To jistě uznáte, že dost dobře nejde. Takže když tady píšete, zdravím, přijde mi, že jste hlásná trouba Andreje Babiše, tak já vám na to odpovím. Zdravím, přijde mi, že se mýlíte. Další dotaz je od Meskalera, našeho věrného fanouška ze Slovenska, Příjemný večer přeji, paní Karol. Omlouvám se za včerejší absenci a dnes zasílám Double pondělkovné. Tak to mě moc těší. Už se zase těšíme na Ježíška a sobotu zvlášť. Tak vy máte důvod se těšit na Slovensku nejenom na sobotu kvůli tomu, že bude velká akce XTV, na kterou se já pochopitelně taky těším a moc se těším na to, až se tam všichni spolu potkáme. Už to tady horečně chystáme a všichni jsme z toho nervózní. Um, mě dneska trochu ta nervozita opadla, protože Xaver mi znovu zopakoval svoji šlechetnou nabídku, že kdybych náhodou měla problém vybrat si ten vhodný outfit, tak on má doma spoustu hader, které už nenosí, a mohu si tedy vybrat něco od něj. Třeba i na tuhle variantu dojde, pak byste měli ještě o důvod víc se na tu na sobotu těšit. No a další důvod, proč budete určitě na Slovensku s napětím sobotu očekávat, jsou samozřejmě i ty volby prezidentské, že? Teď zatím během Velikonoc to vypadalo, že je tak trochu klid zbraní, že se nic až tak zásadního úplně neodehrává, ale to teď skončí. Teď budou odhozeny rukavičky a těch posledních zbývajících pár dní bude bez jakékoliv pochybnosti využito na max. Takže obrňte se trpělivostí. Vlastně se trpělivostí musíme obrnit i my, protože teď to tady probíhá, jako kdyby ta slovenská kampaň běžela i u nás, jako kdyby se to nějak zásadně týkalo i nás. A je tam pochopitelně z české strany snaha to líčit, jako že tady se odehrává ten zásadní souboj nejenom o Slovensko a o Česko, ale i o Ukrajinu jako kdyby slovenský prezident, ať už jim bude kdokoliv, mohl tuhle situaci nějak zásadně ovlivnit, takové to vytváření reality, že Slováci vlastně nerozhodují o svojí hlavě státu a nemají brát na zřeteli jenom zájem svůj, svého Slovenska, ale že mají brát na zřetel i zájem někoho dalšího a tím někým dalším je v tomto případě Ukrajina. No ale uh, než mi přistane tady další dotaz, tak pojďme se věnovat ještě těm velikonocům, protože máme tady, vlastně se nám tady sešlo několik věcí, máme tady velikonoční pondělí, máme tady uh, první, první apríl, čili první duben, svátek apríla, uh, kdy některým zprávám bychom, o některých zprávách bychom si chtěli myslet, že to je apríl, ale on to, jak na potvoru apríl není, je to všechno myšleno naprosto vážně. No a k tomu se nám ještě zvláště ve Spojených státech sešla další věc, a to je Den viditelnosti transexuálů. Ten se už od roku 2000, už od roku 2009 pravidelně slaví vždycky v poslední březnový den. A teď se to tak nešťastně sešlo, že se nám tahle módní progresivistická záležitost tak jako hezky... Teď nevím, jestli snoubí nebo tluče výrazy, když tak doplníte sami, a právě s velikonocemi. A jak víme, tak tradiční oslava velikonoc, že je jedna věc a den viditelnosti transexuálů, neladí si to úplně spolu. Není to věc, která by šla dost dobře dohromady. No a prezident, americký prezident Joe Biden, který je samozřejmě pro všechny tyhle progresivistické záležitosti všema deseti, tak uh, napsal, že na Transgender Day of Visibility oslavujeme radost cílu a obrovskou odvahu některých z nejstatečnějších lidí, které znám. Zajímavé, to, že, uh, jste, to, že, to, že měníte svoji identitu, uh, je nejstatečnější nebo činí lidmi nejstatečnějšími jaké Joe Biden zná, tak je vidět, že asi ve svém okolí teda nemá zrovna následování hodné typy. A dál píše, dnes ukazujeme milionům transgender a nebinárních američanů, že o nich víme, že myslíme na jejich potřeby a že, se s nimi, že by se s nimi mělo zacházet důstojně nic proti důstojnosti, jenom mi tam trošku chybí nějaké poselství směrem k velikonocům, což samozřejmě, že tady najednou vidíme, že ty priority amerického prezidenta, amerického prezidenta jsou někde trochu jinde. A tady nám vlastně ten svátek viditelnosti transexuálů celkem hezky se prolíná i s tím, co se děje u nás, protože tuším, že tak den, dva, tři zpátky proběhla médii informace o tom, že vydavatelství Albatros Media nakonec nevydá původně plánovanou knihu Nevratné poškození, tady vidíte její obal, Uh, od americké autorky Abigail Schrírové, která v podstatě v této knize popisuje to, jakým způsobem ta transgender móda, móda, protože ona to bere jako módu což tak samozřejmě do značné míry je, jakým způsobem to nevratně poškozuje, jak už ten titul napovídá. Americké teenagery, zvláště dívčata, jak naše dcery propadají transgenderové mány, je vlastně podtitul té knihy. No a vydavatelství Albatros Media, přestože původně plánovalo, že tuto knihu vydá, tak se nakonec díky hlasité kritice koho jiného než transgendrových aktivistů rozhodlo, že tu knihu nevydá. A je to poměrně rychlá změna názoru, protože ještě v únoru 2024 paní Hozová, šéf redaktorka, o této situaci informovala úplně jinak. Psala, že v naší redakci vybíráme témata, která ve společnosti rezonují, jsou inspirativní a lidi baví. Spolupracujeme s různorodými autory, kteří mají co říct. Od zkušených matadorů po nové tváře plné čerstvých nápadů. Chceme, aby naše knihy byly nejen zdrojem poznání, ale staly se impulzem pro otevřené rozhovory a krokem k lepší společnosti. Tak vůbec nespochybnuju svaté právo kohokoliv, jakéhokoliv soukromého subjektu, rozhodnout se, že něco nevydá, jenom by tam trošku uh, vadí ten kontext. Já ještě poprosím zpátky o ten citát, klidně to tam nechme vyset, protože ten závěr je docela důležitý. Dej jim o to, aby se jejich knihy staly impulzem pro otevřené rozhovory. Takže tady zrovna ta kniha mohla přinést takovou otevřenou diskuzi, mohla přinést pohled z druhé strany, protože prostě dříve či později tato společnost bude stát před otázkou, jestli opravdu tahle ta móda nepoškozuje životy našich nejenom dcer, ale i synů, prostě našich dětí. Jestli to protěžování transgenderové ideologie v mediálním mainstreamu opravdu prostě nevede k tomu, že lidé, lidé hledají v nějaké změně svojí sexuální identity falešné řešení ostatních svých převážně psychických problémů. Tohle je diskuze, která nás čeká, která bude naprosto jednou relevantně muset probíhat. A to, že tu knihu nevydáte, to, že nevydáte pohled z té druhé strany, je svým způsobem omezení té diskuze. Ještě znovu poprosím o ten citát, abychom tam úplně na konci uh, věnovali se úplně tomu, co tam ještě paní píše na konci, lepší společnosti. Přispívat k lepší společnosti, já si myslím, že k lepší společnosti nebudeme přispívat tím, že budeme některé věci zamlčovat, některé věci tabuizovat a zároveň se tvářit, že je tady jistá část lidí, kteří nesmějí být kritizováni, respektive nesmí prostě být poukazováno na jisté zcela reálně problematické aspekty toho, čím se ti lidé nechali ovlivnit, čím se nechali strhnout a čemu podlehli. Um, takže tohle je jedna z takových kaus posledních dní, která hezky ukazuje, jak ta, nechci říct cenzura, protože samozřejmě není to cenzura ani církevní, které jsme tady v Evropě zažívali po staletí, ani cenzura státu, ale samocenzura nějakého subjektu, který podlehne tlaku, kde na něj chvíli křičí několik aktivistů z nich většina z nich si plete transsexualitu s travesty Prostě nejsou to lidé, kteří podstoupili změnu pohlaví, ale jsou to buďto ženy, které se převlékají za muže, nebo muži, kteří se převlékají za ženy, že Vy jsou ty uh, ti experti z transparentu a podobně, což nemá s transexualitou nic společného, to je prostě převlékání se za druhé pohlaví, ale se skutečnou změnou pohlaví to nemá společného naprosto nic. Ale když se snažíte v téhle, z téhle té pozice, jakože tedy zastupujete trans lidi v úvozovkách, působit i na ostatní soukromé subjekty, na společnost, na média a tak dále, tak se vám to celkem daří. A když jste dostatečně hlasití, tak můžete dosáhnout i toho, že se někdo rozhodne nevydat knihu, která by k diskuzi a ke společnosti, k tomu, jaké je tady klima, jaká debata se tady odehrává, mohlo být velice přínosné. Vy se rozhodnete tu knihu raději stáhnout. Zajímavé na tom je, že to zdůvodníte tak, že nechcete poškozovat nějakou komunitu. Jinými slovy, tady se... Tady probíhá celkem reálně poškozování mladých životů, děvčat a chlapců v Americe, je jenom otázka času, než to, v plném, než to v tom plném nasazení tahle móda propukne i u nás. Takže co je víc, jako nepoškozovat nějakou komunitu a nepoškozo, nebo nepoškozovat ničí, ničí život? Nějakými nevratnými zásahy, nějakým nevratným poškozením, abychom tedy zůstali u názvu toho titulu. Nebo co je víc, nepoškozovat nějakou komunitu a nebo prostě přinášet... Komplexní, pokud možno, informace o nějakém jevu a o nějakém fenoménu a vlastně nechat utvoření si toho názoru na čtenářích. Tam to není o tom, že budete někomu servírovat názor, ale vy mu prostě dáte možnost, aby si tu knihu přečetl a udělal si názor o té problematice sám na základě svého rozhodnutí. Ne? Moudří lidé, kde si ve vydavatelství se rozhodli, že my nemáme právo si udělat na tu věc vlastní názor, že nás jakoby ochrání a jak říkám, není to cenzura ani státu, ani církve, ale když už se začínají tímhle způsobem cenzurovat nebo přesněji řečeno samocenzurovat soukromé subjekty, tak ono to není o nic méně nebezpečné. Když tady najednou funguje atmosféra, kdy jako někdo se zalekne, ale oni by na mě, ty aktivisti, mohli nějak křičet a mohli by se na nás špatně dívat. A nedej bože, by o nás mohli napsat nějaký špatný příspěvek na sociální sítě, tak my to radši nevydáme. V tomhle je ta dnešní doba neuvěřitelně nebezpečná. A vlastně to souvisí s tématem, o kterém jsme se tady bavili, kdy tady byly vypínány nějaké webové domény. A vlastně vláda jenom řekla, no tak bylo by lépe, kdyby se to udělalo. Ale ten, ale ten, kdo ty domény vlastnil, tak se natolik zalekl toho, že vláda jenom si něco přeje, a kdyby to, nedej bože, nevyslyšel, mohlo by to na něj negativně dopadnout, že to radši udělal. Takže když se, když se tady najednou bude vytvářet atmosféra strachu, kde ty soukromé subjekty si budou říkat, a tak radši, budeme potichu. Nebudeme nic vydávat, co by mohlo být v rozporu s oficiální ideologií, kvůli čemu by na nás mohl nějaký aktivista tamhle spoza uh, buku nebo spoza X něco křičet. Radši od toho dáme ruce pryč. Takhle přesně plíživě prostě začíná nová totalita. A těch příkladů dneska, v dnešní době, máte tisíc a jeden, kdy se tyhle věci dějou. A jak praví jedno české staré přísloví, tisíckrát nic umořilo osla. Tak v tomto případě to, co bude umořeno, nebude ten osel, ale bude to bohužel naše svoboda. Jedeme dál s dotazy. Honza H., dobrý večer, paní Karol. jsem gay, ale nejsem součástí LGBT plus komunity ani community Queers for Gaza. Jsem proti těmto levičáckým směrům, bojím se tedy toho obohacení, které nám chce Rakušan přinést. Honzo, já si tohoto vašeho příspěvku neuvěřitelně vážím, protože... Pokud se díváte na moje streamy pravidelně, tak víte, že jestli mi něco neustále vadí, tak je to označování gayů a lezeb jako komunity. Vy nejste žádná komunita. Vy patříte, jestli patříte k nějaké komunitě, tak patříte ke komunitě občanů České republiky. Ale nejste žádná LGBT plus komunita. A jestliže se tu neustále mluví o tom, že chceme někoho integrovat, i Joe Biden ve spojených, ve spojených státech amerických tam mluví o těch, o těch queer lidech, čili vlastně nebo o trans, trans, lidech. Takže vy tím vlastně na jednu stranu jakoby se tváříte, že ti lidé jsou součástí společnosti, ale v okamžiku, kdy je onálepkujete jako komunitu nebo jako trans lidi, tak v podstatě už tímto je z té společnosti vylučujete. A to je vlastně zajímavý paradox, který si nikdo z těch užvaných aktivistů neuvědomuje, že čím více se bude mluvit o nějakých queer lidech nebo trans lidech a o jakési komunitě, tak tím méně prostě ti lidé budou součástí té hlavní komunity, čili komunity občanů České republiky nebo amerických občanů a podobně a prostě zase tam bude pokračovat to vyčlenování. Jestliže to má být součást společnosti, tak pro boha jaká komunita. No jinak to, že tady narážíte na akci, na akci Queers for Gaza, to je taky velice zajímavá záležitost, jak někteří lidé naprosto nechápou, že právě kdyby sem přišli takoví lidé, kteří třeba přišli do těch izraelských osad, že? tak oni by byli první na řadě. A tohle je další věc, která mi přijde naprosto neuvěřitelná. Já vůbec nechci jakkoliv spochybňovat to, že to, co se teď v Gaze děje, je samozřejmě z mezinárodního hlediska neuvěřitelně problematické. Je mimochodem v této souvislosti docela zajímavé to, že třeba náš pan ministr Lipavský, který ještě předtím, než se stal ministrem, tak se z něj často dělali legraci, že je takovým agentem Palestiny tady, v České republice, dokonce chtěl zřizovat svého času mezi parlamentní skupiny pro palestinsky orientované a podobně. A prezident Zeman ho dokonce kvůli jeho pro palestinským postojům nechtěl jmenovat ministrem zahraničí, váhal velice s jeho jmenováním. No a když se pan Lipavský skutečně ministrem stal, tak je vidět, jak najednou ten člověk je tvárný, jak ty velice... Ostře formulované pro palestinské názor je úplně schopen potlačit, protože přece oficiální linie české zahraniční politiky není taková, že jsme pro Palestinu, ale že jsme pro Izrael. Dokonce jsme pro Izrael i v situaci, kdy, jak říkám, to, co samozřejmě Izrael eh, po, těch, po těch útocích ve svých osadách teď v Palestině provádí nebo v pásmu Gazy provádí, je velice problematické. Ale pan ministr to najednou nevidí najednou o tom nemluví. Mě by docela zajímalo, jak tuhle jeho změnu názorů snášejí u Pirátů, zvláště u té radikálnější části Pirátů, která naopak to dění v pásmu Gazy a počínání si Izraelců velice ostře sleduje. Je vlastně zvláštní, jak je kolem toho, kolem toho tady najednou ticho po pěšině. Takže ano, prostě tahleta, ta jako vyhraněná, vyhraněná, jak to říct, jako názorová vyhraněnost, která se úplně neopírá o to, že by člověk byl schopný v tom vidět ty paradoxy tak, tak je to samozřejmě poměrně pro mě zvláštní tohle sledovat, že kvír lidé podporují, podporují gazu, že člověk, který naopak palestince dlouhodobě podporoval, tak teď najednou razí pro izraelskou politiku v době, kdy Izrael páchá velice problematické věci v tom pásmu gazy a podobně. Takže ano, jako současný život ve společnosti pro některé lidi, kteří mají takové schématické černobílé vidění světa je určitě hodně těžký. Mescalero, jak máme rozumět tomu, že Transgender Day dali na 1. dubna, tedy Den ptáků? Mescalero, to já úplně nevím, jak tomu máte rozumět. Každopádně tento den, jak jsem říkala, se v Americe slaví Slaví, dobře, dejme ten termín, slaví už od roku 2009, ale teprve od roku 2021 tento svátek uznal i šéf exekutivy, tedy americký prezident Joe Biden. To si myslím, že je v této souvislosti podstatné. Ptáky bych sem asi úplně mm, netahla. Lukáš Poverle, dobrý večer všem, zdravím z Nichepingu, zdraví, zdravíme taky Lukáše a děkujeme moc. A zdravíme do Švédska, doufám, že se tam máte dobře, že jste užil krásné svátky, Lukáši. Ladislav Malý, zdravím paní Karol, Rakušan by neměl ministrem být. No, s Rakušanem samozřejmě je ta situace poměrně zajímavá a myslím si, že zajímavá ještě bude. Velice v tom sehrají roli volby do Evropského parlamentu, Protože kdyby se náhodou stalo, že si velice dobře povede stan v čele s naší oblíbenou Danuší Nerudovou, zatímco koalice spolu v čele s Alexandrem Vondrou, v čele velice nesourodé kandidátky s Alexandrem Vondrou, si nepovede zase až tak úplně dobře, tak to ve vládě samozřejmě může vyvolat lecos. A další zajímavá věc, která ještě může přidělat vládě vrázky na čele, je i otázka eurokomisaře. Protože eurokomisař teď začíná být jablkem sváru, Stan má pocit, že má Biankošek a může si vybrat, koho chce. A ku naší škodě, pokud se to opravdu stane, tím někým, koho stan chce, je právě zmiňovaná Danuše Nerudová. Přestože to je dáma, která nemá naprosto žádné zkušenosti z politiky, z exekutivy, uh, tak v podstatě, kdybychom takového člověka opravdu nominovali, tak si můžeme být jistí, že se na nás dostane opět nějaké slabé a nepříliš významné portfolio, protože chceme-li pomýšlet na nějaké trochu významnější, pak by bylo dobré, abychom nominovali někoho zvučnějšího jména nebo spíše zvučnější funkce. Uh, ideálně třeba nějakého ministra nebo bývalého ministra a ne jakousi no-name dámu, která tady dokázala e, neuvěřitelným způsobem prohrát i první kolo prezidentských voleb. Nicméně stan se na Danuši Nerudové trvá, no a zbytek koalice se zase trvá na tom, že evropského komisaře nemá vybírat hnutí stan, ale že výběr komisaře byl přislíbený koalici Pirátstan. No a staňáci, kteří byli přilepeni jako klíště na Pirátech, tak aby se do poslanecké sněmovny dostali vůbec. Potom se ve volbách stalo to, že staňáci Piráty vykrouškovali, takže najednou ten, který byl silnější, se ocitl v pozici slabšího. No a staňáci teď najednou zapomněli na to, že někdy byl nějaký pirát stan, že někdy kandidovali s nějakými piráty, že? Protože pro mě teď čtyři piráti uh, jsou spíše takovou přítěží. Ale zbytek vlády jim to připomíná. Říká, ne, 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 vy nebudete ti, kteří budou vybírat evropského komisaře. Vy toho evropského komisaře budete vybírat společně s Piráty. Jak víme, tak situace mezi Stanem a Piráty, když to řeknu hodně eufemisticky, tak není úplně růžová. No a teď se na stranu toho, že Piráti mají také co mluvit do výběru evropského komisaře, postavil i Petr Fiala, premiér, i lídr kandidátky spolu Aleksandr Vondra, takže tam nám, přátelé, ještě bude veselo. Jedno veselo máme už teď. A ještě bude, až dojde na lámání chleba s výběrem eurokomisaře. A druhé veselo nastane, nastane po těch evropských volbách. Já si myslím, že Danuše Nerudová si půjde velice tvrdě za svým. Ona samozřejmě naprosto zásadně už konečně stojí o nějakou politickou funkci. Je to tak trochu podvod na voliče, protože pokud jí stan nominuje nebo kandiduje jako lídra evropské kandidátky do evropského parlamentu, tak bez pochyby voliči stanu čekají, že ona potom bude působit v pozici europoslance. No ale pokud přijme tedy tu možnost být e, evropskou komisařkou, pokud tý stan nějakým neuvěřitelně nešťastným pro nás, nešťastným způsobem na tuhle pozici protlačí, tak to v podstatě bude znamenat, že svoje voliče obelhaly, protože ona nebude pro české voliče, přinejmenším pro teda české voliče ze stanu pracovat v Evropském parlamentu, ale bude na postu v Evropské komisi, kde jakékoliv národní hledisko vůbec nehraje roli. Tam prostě pracujete pro zájem Evropské unie, máte tam na starosti nějakou agendu, která, jak říkám, bude-li tím kandidátem na Evropského komisaře Danuše Nerudová, tak bude spíše bezvýznamnější než významnější, to si myslím, že je další věc, kterou by si měl Stan um, trošku uh, vyjasnit v rámci sám sebe i v rámci svých voličů. Ale zpět k Vítu Rakušanovi, já jsem avizovala i v titulku, i na začátku tohoto streamu jeho velkou a zásadní lež. Vlastně, když o tom tak přemýšlím, tak asi není jediná, ale je poměrně zásadní. A to je lež, která se týká migračního paktu. Vzpomeňme si, že když se o tom mluvilo a když nám to tady pan minister Rakušan prodával jako velký úspěch, Tvrdil, že tam nejsou žádné povinné kvóty, protože je tam jenom povinná solidarita. Tak velmi často mluvil o jakési vyjednané výjimce pro Českou republiku. Ta vyjednaná výjimka údajně měla spočívat v tom, že nebudeme muset přijímat migranty ze zemí, kteří jsou tou migrací už v tuto chvíli přetíženy. Protože jsme přijali velké množství uprchlíků z Ukrajiny, což nám jaksi zakládá nárok na to, aby po nás, když to řeknu velmi jednoduše, nikdo nic dalšího nechtěl. Jenomže se časem ukázalo, že žádná vyjednaná výjimka není, nebude a neexistuje. A víte proč? No, protože v reálu ji pan ministr Rakušan nevyjednal. V tom textu. Mimochodem v textu, ohledně kterého se teď naše vláda chce zdržet. Jak už jsem tady několikrát říkala, ne, že se proti tomu textu postaví a bude hlasovat ne. Oni se pouze zdrží, přátelé. Jo? Nejmírnější forma odporu, jaké je naše vláda v této věci schopna, je, že se zdržím. To nepodpořím. Takhle to vypadá. No, ale pojďme si, abychom tady e, mluvili zcela konkrétně, pojďme si na tomto místě připomenout článek pana ministra Rakušana, je to z června loňského roku. Čili zase, e, my tady konfrontujeme politika s jeho vlastními slovy, která nejsou ani rok stará. Stejné to mimochodem bylo v situaci, kdy jsme tady politiky stávající vládní koalice konfrontovali s jejich radikálními prohlášeními o tom, že daně v žádném případě zvedat nebudou. A ani ne za půl roku, ani ne za rok, bylo všechno jinak. Tak teď je to znovu za zhruba tři čtvrtě roku, taky všechno jinak. Pojďme si říct, co tehdy pan minister Rakušan k migračnímu paktu napsal. Celý text je dohledatelný, pardon, ne dohledaný, ale dohledatelný na stránkách hnutí Stan. Takže kdybyste náhodou za dlouhých jarních večerů si chtěli něco počíst, doporučuji vám, abyste si přečetli celý text. Já vám z něj tady zacituju jenom ten závěr, protože ten je samozřejmě nejdojemnější a taky nejdůležitější. Nechci se při argumentaci, píše pan ministr Rakušan, proč je migrační pakt dobrým řešením, Ohánět výjimkou vyjednanou pro Českou republiku nebo tím, že dohoda může být brzy velmi výhodná právě pro Českou republiku. Reforma migrační politiky EU je správným krokem i bez ohledu na tyhle třešničky na dortu. Jako poznámku pod čarou dodejme, že žádné třešničky na tom dortu nejsou. On tam totiž, přátelé, není ani ten dort. No, Na tož, aby tam byly nějaké třešničky. Ale jedeme dál. Česká republika je členem EU už 19 let. Myslím, že je na čase, abychom se definitivně stali dospělým členem tohoto společenství. Co znamená v překladu, když lidé jako vít Rakušan řeknou, že je na čase, abychom se stali dospělým členem toho společenství. To přátelé v jinými slovy, jinými slovy znamená, Pojďme přestat být za potížistu. Pojďme se chovat dospěle znamená pojďme schválit bez remcání všechno, co se po nás chce. To je překlad dospělosti, to je interpretace dospělosti nebo dospělého chování podle politiků, jako je Vítra Kušan. Ale máme tady ještě pokračování toho příspěvku. Přestali ho vnímat jako myšleno to členství, abychom ho přestali vnímat jako švédský stůl, ze kterého si můžeme vybrat chutné jednohubky v podobě rozvojových peněz a volného pohybu a nad ostatním se ošklíbat. Naše předsednictví ukázalo, že jsme už dostatečně zralí. A to, že jsme stáli u úspěšného dojednání migračního paktu, ano, přátelé, my jsme stáli u úspěšného dojednání migračního paktu, ve kterém není žádná výjimka pro Českou republiku, tak jak pan ministr sliboval, ve kterém není vůbec nic, co by pro Českou republiku bylo výhodné. A dokonce ten migrační pakt, který byl dojednán, je, přátelé, tak úspěšný, že ho Česká republika svým hlasováním ani nepodpoří, ale zdrží se. To je úspěch, ne? Prostě je to takový úspěch, že vy proto nebudete hlasovat. Uh, považuji pro naši zemi, považuji to pro naši zemi za výborné maturitní vysvědčení. Takže my schválíme něco, respektive ještě v tom červnu to vypadalo, že schválíme něco, v čem měla být údajně jakási výjimka pro Českou republiku, která tam nakonec není, jak se ukázalo, a není tam proto, že pan ministr nebyl schopný to dotáhnout do konce, aby tam ta výjimka byla. Protože vy, když jste během toho jednání na evropské úrovni, tak si musíte pohlídat, že ty věci, které jsou pro vás klíčové, se do toho textu opravdu dostanou. A pan ministr si to buď to nepohlídal, a můžeme spekulovat, jestli si to nepohlídal proto, že nechtěl být v Evropské unii za potížistu nebo jestli si to nepohlídal z čisté hlouposti a diletanství, ale ať už to byl důvod jedna nebo důvod dva, tak to prostě nic nemění na faktu, že pro nás ta klíčová záležitost, jako byla tato výjimka, v tom textu prostě není. Ta v tom textu prostě není, což ostatně potvrdil i europoslanec Tomáš Zdechovský. Tomáš Zdechovský, čili Europoslanec z vládního tábora potvrdil na CNN Prima News, že nic takového v textu není, kdy řekl, s o výjimce, jaký prezentoval ministr vnitra, není v paktu žádná zmínka. O tom, že, so, že tam není ta zmínka, souhlasil i europoslanec Tomáš Zdechovský. Byla to blbost, řekl Zdechovský. Nic takového tam není. A právě poznamenal, že každé jednání Evropské rady je o tom, že vám něco slibují, ale vy si musíte nakonec pohlídat, že to v tom textu bude. A řekl, ale vy to potom musíte dotáhnout. Jo? A že v tom textu, který je k dispozici, v tom migračním paktu, prostě nic takového dotaženo není. Takže pan ministr lhal, vodil nás i celou vládu za nos. Dokonce už to začínají přiznávat i další koaliční partneři, třeba Markéta Gregorová ze Stanu nebo europoslanec Jiří Pospíšil 109. A pan ministr se bude dál tvářit, jakože se vlastně nic zásadního neděje. A přitom nám ještě v únoru 2024, teď máme přátelé konec března 2024, a tohle pan ministr říkal ještě zhruba před měsícem, migrační pakt neobsahuje pro Českou republiku povinnost přijímat migranty, a to z jiné členské země EU nebo ze zemí mimo EU. Stát si může vybrat, jakou formu pomoci zvolí a má u toho takové ty svoje typicky smutné rakušanovské rádoby upřímné oči, abychom mu to opravdu věřili. Ten migrační pakt samozřejmě obsahuje povinnosti migranty přijímat. V rámci oné povinné solidarity a nebo je tu povinnost za ty migranty, které nebudeme chtít přijmout zaplatit. Čili na nás ta povinnost samozřejmě uvalena je. A navíc je to tak, že s tou výjimkou, kterou údajně měl pan ministr vyjednat, se to má tak, že státy, které budou mít pocit, že jsou, řekněme, zahlcené migrací, tak vždycky budou moci říct, že teda už mají těch migrantů dost a tím nikdo žádné další od neposílá. Ale nakonec se to stejně bude řešit na evropské úrovni, jestli ten, který stát tu výjimku dostane nebo ne. A vzhledem k tomu, že všechny státy Evropské unie už mají pocit, že těch migrantů mají dost, tak se najednou ocitáme v situaci, kde tady bude neřešitelný problém a kdy to, že jsme přijali velký počet uprchlíků z Ukrajiny, nám vůbec v ničem nemusí pomoci přesto, že to bylo něco, co nám právě pan minister Rakušan celou dobu sliboval. Takže až zase pan ministr bude mluvit něco o tom, kdo tady politicky lže, kdo je tady populista, kdo je tady extrémista, nebo nedej bože, kdo je tady dezinformátor, tak úplně nejjednodušší a nejlepší bude, když si vezme zrcadlo, protože tam toho dezinformátora, populistu a extremistu uvidí i natura. On je v tuto chvíli tím největším dezinformátorem. A znovu říkám, nemyslím si, že má velký význam řešit, jestli to udělal záměrně, nebo to bylo diletanství. Prostě ať už to bylo jedno nebo druhé, je to obrovská politická chyba, za kterou bychom ho měli hnát k odpovědnosti. Ale měli bychom hnát k odpovědnosti samozřejmě i celou kandidátku Hnutí stan, protože Hnutí stan v tom jede s ním. Nebyl tam nikdo, kdo by se proti tomu dokázal ozvat, kdo by dokázal říct, ne, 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 Vítku, Vítku, tohle je špatně. A když Vítek ve videu říká, je, že už by to měl tomu Fialovi říct, tak já si zase naopak myslím, že toto je věc, kterou by Vítkovi měl říct Petr Fiala. Vítku, tohle si pěkně zvoral, protože to zvoral. A nejenom sobě a této vládě, ale zvoral to nám všem. A to je na tom nejhorší. Jedeme dál s vašimi dotazy. Václav Seidl, buďte zdráva, Karolíno, co si myslíte o vyvezení svatovíckého pokladu 15. března agentem Pávkem do německých drážďan? Já už jsem tady tu návštěvu uh, na 15. března řešila ve svém streamu. Tehdy jsem tam ještě neměla tu informaci o tom, že se svatovícký poklad zrovna na tento datum Objevil v Drážďanech společně s naším panem prezidentem. Citovala jsem tady také neuvěřitelné vyjádření hradu, který v podstatě uh, říkal, že by tu symboliku 15. března nějak zásadně uh, nepře. Jak to říct, nepřeháněl nebo e, nějaký přílišně nezdůrazňoval, že to vlastně byla náhoda a bylo to všechno dlouho plánované a tak podobně. Prostě tohle je styl, jakým prezident přistupuje k minulosti, protože on sám je člověk, který má velmi problematickou minulost, tak ty ostatní problémy minulosti se mu prostě příliš řešit nechce. Takže on by nejradši na všechno zapomenul, za všem by udělal tlustou čáru a řekl tak, a prostě teď se, teď se počítá současnost, teď tady jedeme a něco bude, takže pojďme se dívat na to, co bude a už se pro Boha nedívejme do minulosti. Já rozumím tomu, že člověku s minulostí Petra Pavla se do minulosti příliš hledět nechce, ale my ostatní, kteří minulost Petra Pavla nemáme, bychom do té minulosti hledět měli. Právě proto, abychom se dokázali vyvarovat takových excesů, jako je návštěva českého prezidenta v Drážďanech na výročí 15. března. Nebo ještě nedej bože vyvezení svatovíckého pokladu. Že? Jinak Václav Seidl je náš dlouholetý fanoušek, takže Václavé, děkujeme moc za podporu a srdečně vás zdravím. A zdravím taky dalšího věrného fanouška až za oceán, kterým je Andrea Purpura. Dobrý večer, všechny moc zdravím a děkuji za užitečné téma. V USA dnes a denně prožíváme problém transgender sportovců, kdy je povoleno, aby ve stejné kategorii s ženami soutěžili i transgender biologičtí muži velmi smutná realita dnešní doby. Andreo, já moc děkuju za to, že jste vlastně pohledem od vás ze Spojených států potvrdila, že tohleto téma není jen tak vymyšlené, vycucané z prstu, ale že to začíná být vážný problém. A je na tom, my jsme samozřejmě už tady v minulosti i slyšeli o problémech, kdy někdo, kdo byl biologicky muž, ale identifikoval se jako žena, byl zavřený do ženské věznice, a pak to nedopadlo úplně dobře. Takže s těmihle problémy my se tady setkáváme dnes a denně. Trochu to na nás může někdy působit až úsměvně, protože ono je to vlastně absurdní. Sport, zvláště na té vrcholové úrovni, si vždycky neuvěřitelně zakládal na tom, aby to bylo férové. Aby se všem měřilo stejným metrem, aby tam pro všechny byly stejné podmínky. Samozřejmě ne třeba během toho tréninku, protože uh, tam ty stejné podmínky těžko můžete zaručit, ale během toho samotného turnaje, během toho, kdy se ozve start a teď mají sportovci před sebou ten výkon, tak aby ty podmínky byly pro všechny stejné. Najednou se stane, že biologičtí muži soutěží v ženských disciplínách, když je přitom úplně evidentní, že muži díky tomu, že mají například více svalové hmoty, že jsou silnější, tak jsou taky vytrvalejší. Proto třeba taky jeden, snad, tuším, že snad jediný sport, kde můžou muži soutěžit se ženami společně, aniž by tam právě byly patrné ty rozdíly v nějaké formě a ve výdrži a v dalších, dalších věcech, které jsou rozhodující, tak je golf. No, u toho golfu to je myslím, že jediný sport, kde prostě můžou v tom flightu jít jak muži, tak ženy a jsou si naprosto plnohodnotnými partnery. Uh, nehrají tam nějaké biologické rozdíly roli. Nevím, jestli existuje ještě nějaký jiný sport, kromě golfu, kde by to tak bylo. Protože ve všech ostatních sportech typu plavání, fotbal, hokej, basketbal, volejbal, skok daleký, skok o tyči, já nevím, hod oštěpem, cokoliv dalšího, co vás napadne, tak tam už samozřejmě ta mužská biologie prostě bude představovat výhodu, když tam bude někdo, kdo je biologicky muž, ale identifikuje se jako žena. Já bych ještě byla schopná o těchto věcech diskutovat tam, kde ten člověk opravdu podstoupí plnohodnotnou změnu pohlaví kdy se snaží s tou svojí mužskou biologickou podstatou nebo tu svoji mužskou biologickou podstatu opravdu v rámci medicínských možností co nejvíce přizpůsobit tomu, aby se stal ženou. Tak tam bych to ještě pochopila. Ale to, že dneska to máme takže se nám tady za transexuály označují lidé, kteří jsou v podstatě jenom, jak jsem říkala, travestiti. To nejsou biologičtí muži, kteří byli dříve ženami nebo naopak. To jsou prostě lidé, kteří se za to opačné pohlaví jenom převlékají. Kdy má nějaký muž, který má mezi nohama penis, pocit, že ze sebe udělá ženu tím, když se dá červenou rtěnku a na nohy se vezme lodičky s dlouhým podpadkem. Nebo s vysokým podpadkem. Ne s dlouhým, ale s vysokým. No samozřejmě, že to není uh, žádná změna uh, identity. Jste se prostě jenom převlíkli za ženu. A nejste žena. Prostě neexistuje žena s penisem. Sorry, jako. Je mi to líto. Je to tak. Uh, takže jsem ráda, že jste potvrdila, že to je v Americe celkem vážné téma, ale pro mě pořád i ten sport... I to, že to, i, to, I to, že to ničí sport, ničí to férovost, ničí to právě ty rovné podmínky, to jsou všechno věci, které mi vadí, ale dokázala bych se s tím smířit. Co mi tam přijde horší je, když někdo, kdo má psychické problémy, najednou v téhle té ideologii začne vidět tu spásu, že si řekne ano, tak tohle je věc, která dává odpověď na všechny otázky, které se mi rojí v mojí pubertální hlavě a podstoupí tu změnu pohlaví. V dnešní době, kdy teda je evidentní, že doktoři tomu jdou naproti, že dokonce rodiče jsou okolí nuceni k tomu, aby tomu šli naproti, a pak se ukáže, že to všechno bylo úplně jinak. A už je to, jak přesně říká titul té knihy, nevratné poškození. Mimochodem i tady v České republice už jsme měli příklad toho, já teď si nejsem úplně jistá, jestli to byl to byla dívka, která se stala chlapcem nebo naopak, ale prostě už dneska té svojí tranzice lituje a chtěla by to vzít zpátky. No a samozřejmě to to není věc, kterou jako můžete se jednou se špatně vyspím, tak jsem žena, pak se zase vyspím dobře, tak budu muž. Tohle jsou věci, které opravdu jsou nevratné nebo mimořádně složitě vratné. Je to obrovský zásah do života. A proto je naprosto v pořádku, aby se o tom tématu diskutovalo. A diskutovalo se o něm třeba i kriticky. I velmi kriticky. Ale je potřeba se o tom bavit. Protože za zničené životy amerických, českých a jakýchkoliv dalších teenagerů prostě tahle ta domělá rovnost a domělé právo na jakési, jakousi sebeidentifikaci zkrátka a dobře nestojí za toto to opravdu nestojí. Jinak, Andreo, samozřejmě doufám, že se spolu uvidíme v sobotu na naší akci a budu se na to setkání moc těšit. Viktor Hervik, paní Karol, mám na vás prozbu. Rád bych vyhecoval k Savera k výstupu na posvátnou hru Bladník 30. dubna s Václavem Klauzem. Jako prestižní moderátor se určitě nezalekne, stačí jen trochu ho pošťouchnout, prosím, prosím tak já se můžu pokusit ho pošťouchnout a kdyby to mělo být k něčemu nápomocno, tak si myslím, že bych mohla tento výstup absolvovat i s ním, ale nevím, přiznám se, že nevím, jestli to pro něj bude úplně dostatečná motivace. Roman Civis, nebo Romanus Civis, pardon. Rakušan jako učitel si myslí, že migrační pakt je takový erasmus. O dopadech absolutně nemá ponětí. Pro něj je to jen výměný pobyt studentů. Já si myslím, že, já si myslím, že minister Rakušan prostě tuhle záležitost jako škaredě podcenil a jak jsem řekla, ne... Asi vlastně nemá smysl analyzovat, co se stalo, proč se to stalo, prostě důležité je, že se to stalo, že my tady máme, uh, máme velký počet uprchlíků z Ukrajiny, bod jedna. Bod dva, někdo nám tvrdil, že nás to ochrání před povinností přijímat migranty z ostatních zemí, které jsou migrací přetížené. A bod tři, ukázalo se, že to byl kec. Ukázalo se, že to tak není. A zatímco u jiných politických problémů a malérů, které se časem třeba ukážou, že to byl malér, je poměrně obtížné toho vyníka najít. Tak tady ta situace je unikátní v tom, že my toho vyníka máme. A jemu to nikdo neodpáře. On je prostě hlavní vyník tohoto migračního průšvihu. To, že vláda se teď ten migrační průšvih snaží jakoby zmírnit tím, že se o tom mlčí a že se více akcentují jiná témata, ahoj Vítku, uh, méně důležitá témata, jako je třeba manželství pro všechny, že, které prostě jenom posloužilo jako zástěrka k tomu, aby, abychom se nebavili o tom super důležitém tématu, kterým je právě migrace a spackaný touto vládou a ministrem Rakušanem spackaný migrační pakt. Ale my bychom se o tom měli bavit. My se o tom musíme bavit. A minister Rakušan za tohle, jak jsem řekla, musí být hnán k odpovědnosti, protože tady je ta obrovská výhoda, že víme, kdo za to může. Že nemůže Rakušan to házet na populisty a extrémisty a na babiše a na opozici a na to, že někdo z koaličních partnerů něco nebo někdo jiný něco. Ne, ne, ne. Tady je to prostě čistě na Rakušanovi. Takže pojďme to brát tak, že v tomto případě je vyník naprosto jasný a pojďme mu to prostě intenzivně připomínat, protože způsobil obrovský malér. Ondra N., problém západu je ten, že už nemá na vrcholu exekutivy žádné politiky. Všechno jsou to maňásci nastrčený nevolenými majiteli země koule. Ondro, vy jste mi v této souvislosti trochu nahrál na téma, které jsem také zmiňovala v úvodu. A to byla slova pana vrchního bisáka koudelky která pronesl na tiskové konferenci po setkání s prezidentem Pavlem. To byla taky velice zajímavá záležitost z minulého týdne. Jak víte, tak prezident Miloš Zeman, předešlý prezident, se o bisce velmi nechvalně vyjadřoval jako o čučkařích. Já jsem si pro dnešní stream tenhle ten jeho výraz vypůjčila, říkala ho, hlava státu, je to oficiální, proč si to nevypůjčit? No a Petr Pavel chtěl zřejmě demonstrovat, že zatímco předcházející prezident se tedy na uh, Bezpečnostní informační službu a na pana Koudelku zvlášť díval skrz prsty, tak on v této praxi nebude pokračovat. On naopak chce s Biskou uh, spolupracovat, chce jim naslouchat a chce tam jaksi budovat ty, uh, ty pozitivní vztahy, takže se šest 26. března s panem Koudelkou na půdě Bisky sešel a pan Koudelka při této příležitosti pronesl zajímavá slova. Současná situace je nejvážnější od druhé světové války. To, co dělají ruští vojáci na Ukrajině, to, co dělají palestinští teroristé v Izraeli, by naprosto bez milosti a bez soucitu dělali u nás. Tak islámští teroristé nám ukazují v Evropě už poměrně dlouho, že to, co dělají na Blízkém východě, jsou bez jakýchkoliv okolků schopni napodobit i tady u nás. Já ještě poprosím o ten citát, jen ať nám to tam hezky vysí, ať každý vidí, co pan Koudelka před pár dny prohlásil. Ruští vojáci na Ukrajině by dělali totéž i u nás. Každý voják... Každý voják, který by byl k nám vyslán s nějakým bojovým úkolem, by dělal to též, takže nejenom ten ruský, ale kterýkoliv jiný, pane Koudelko. Což samozřejmě ruské vojáky nijak neomlouvá, jenom to uvádím jaksi pro přesnost a pro kontext. Ale zastavme se u toho začátku. Současná situace je nejvážnější od druhé světové války. To opravdu v čele bisky sedí člověk, který má tak zásadní mezery ve vzdělání a v historii? Má snad pan Koudelka pocit, že v době například zuřící karibské krize, že to, že to byla méně závažná situace než dnes, že dnešní situace je závažnější než opravdu jaksi ta nejstudenější fáze studené války? Tam jediné nebezpečí, pane Koudelko, a případně i vy ostatní, kteří sdílíte tento šílený názor, tam jediné nebezpečí je v tom, že zatímco tehdy vládli politici, kteří si byli vědomi toho rizika, kteří se snažili ten konflikt pokud možno neeskalovat, tak dneska nám vládnou šílenci, kteří se snaží o opak. Zatímco tehdy se diplomacie snažila to chřestění zbraněmi nějak tlumit, protože, a teď poprosím o ukázku karikatury z té doby, protože si všichni uvědomovali, jak blízko je svět naprosto zásadní katastrofě, jaderné katastrofě. Ano, tady to vidíte. Jo? Přetlačovaná mezi Sovětským svazem a Amerikou a přitom, přitom, prostě vidíte, jak oba dva politici sedí na zbraních hromadného ničení. Jak se přetlačují a přitom sedí na něčem, co může prostě tento svět, když to hodně zjednoduším a přeženu zničit. Tehdy si to riziko uvědomovali. A veškerou diplomacii a zahraniční politiku napnuli k tomu, aby se nakonec ten konflikt podařilo zvládnout bez nějakých nejvyšších obětí. Ale dneska nám vládnou politici, kteří se naopak tváří, jako že se na ty oběti těší. Že jenom proto, aby mohli s někým zúčtovat, protože zase tu máme zahraniční politiku, kde nerozhoduje toto, ale nějaké srdce, emoce a další věci. Tak kde prostě ta touha s někým jako zúčtovat a dát někomu lekci, ideálně ještě na Twitteru nebo na Facebooku, protože tam je to vůbec nejvíc bezpečí, tak, tak najednou na místo, abychom teda se poučili z minulosti a snažili se těm konfliktům předcházet a zintenzivně diplomacii, aby se nestávaly podobné tragédie, aby ten svět nebyl v ohrožení. Tehdy se mluvilo o vzájemně zajištěném zničení, že? protože ty mocnosti prostě se mohly s tiskem jednoho tlačítka zničit. Dneska i v tomhle je ta situace dost podobná. A přesto tady zažíváme spíš snahu ten konflikt jakoby přiživovat, eskalovat ho. Ten, kdo se o to snaží, tak je mimo jiné třeba i francouzský prezident Emmanuel Macron. On tak trochu hraje dvojí hru. On na jednu stranu chřestí zbraněmi a ozývají se informace o tom, že Francie se snaží vytvářet koalici států, které jsou ochotné poslat na Ukrajinu vojáky. Mluví se kromě Francie o Pobaltí, o Polsku a hledají se další státy. Myslím si, že tady u nás, kdyby bylo koho vyslat, tak by šílenci ve vládě neváhali ani vteřinu a okamžitě by Macronovi vojáky nabídli. Ale uh, na druhou stranu vlastně zase Macron uh, říká, že no, kdyby mu ten Putin zavolal, tak on by s tím uh, on by neměl, nebo když mu zavolá, tak nemá žádný problém s ním mluvit. Uh, je to vlastně taková klasická dvojí hra, uh, kdy Emmanuel Macron opakuje to, co opakuje po každé, když je doma v problémech. A on teď v problémech je, protože začíná být obrovským malérem francouzský deficit. Vláda se ho podobně jako ta naše snaží skrotit, ale příliš se jí to nedaří. Je na nějakých 5,5% na místo slibovaných 4,9%. A už i z Německa se začínaj, začíná ozývat varovné tityty. Francie začni si hlídat, začni si hlídat svoje deficity nebo můžeš představovat vážné ohrožení jak pro Evropu, tak samozřejmě i pro eurozónu. No a Emmanuel Macron, aby zakryl problémy, které má v domácí politice, tak o to víc chce na té evropské úrovni chřestit zbraněmi a skládat tady nějakou koalici. Takže proti Macronovi si dejte do kontrastu třeba bývalého německého kancléře Gerharda Schrödera, který nabídl, že jemu se vždycky s Vladimírem Putinem jednalo, nechci říct asi dobře, ale korektně. A že kdyby bylo potřeba, tak on nabízí svoje služby. Jak víme, tak bývalý německý kancléř nakonec taky v Rusku působil, a pracoval pro ruský Gazprom, takže ty vazby, ostatně vazby mezi Německem a Ruskem jsou tradičně historicky poměrně velmi silné. Takže dejme si to dohromady. Jo, stávající, stávající francouzský prezident je jeden z těch, kteří chřestí zbraněmi. Byť samozřejmě, jak víme, má to prostě nějaké vnitropolitické důvody. Ale naopak bývalý německý kancléř, který očividně, protože je o generaci starší než Macron, tak chápe vážnost situace, zažil ty doby, kdy uh, situace mezinárodně politická byla mnohem vážnější a kdy to opravdu bylo o tom, kdo ten čudlík zmačkne jako první a nechce to zažívat znovu, tak nabízí svoje služby, že on může být jedním z těch mediátorů, kteří se budou snažit uh, tu situaci uh, nějakým způsobem uklidnit. A ještě jako další kamínek do mozaiky uh, zmíním informaci, která také proběhla českými médii, že Poláci, střední třída Poláků se teď začíná velmi intenzivně zajímat o nákup nemovitostí ve Španělsku, což vlastně už berou jako přípravu na to, že opravdu může vypuknout nějaký válečný konflikt. Takže takhle vypadá situace. Pan Koudelka nám říká, že je nejvážnější nebo nejnebezpečnější, nejvážnější, aby ho tedy citovala přesně, od konce druhé světové války. Ale ta vážnost prostě nespočívá v těch okolnostech jako takových. Ta vážnost hlavně spočívá v šílencích, kteří nám tady vládnou a kteří jsou opravdu schopni více a více ten konflikt šponovat jenom proto, aby měli pocit, že mají navrh. Někde na Twitteru, na Facebooku, na sociálních sítích, tam to jako budou přiživovat, budou si mnout ruce nad tím, jak je to pěkný, že ten konflikt eskalujeme na místo, aby jsme ho řešili. Že nám vládnou šílenci, kteří se rozhádají se Slovenskem, s naším nejbližším partnerem, kteří jsou schopni, tak jako Danuše Nerudová, mluvit o Hitlerovi, nebo dělat paralely, tak jako minister pro evropské záležitosti, dvořák s protektorátem Čechy a Morava, že tehdy jsme taky nejednali nejednali s kolaborující slovenskou vládou a podobně. Takže ta, ta nebezpečnost situace nespočívá v těch okolnostech, ale pouze v těch bláznech, které jsme si zvolili a kteří teď vládnou. A kterým je úplně jedno, kdyby nás do té války zatáhli, protože v jejich představách je válka přece něco romantického, kde my budeme moci zúčtovat s tím bájným zlem, které teda představuje Putin. Že v té válce, kterou oni si přejí, usekneme tomu drakovi všech sedm hlav a nastane tady raj na zemi. V tom je ta situace nebezpečná. Ale vlastně je na tom zajímavý to, že takhle to pan Koudelka nemyslí a mě to tak neříká. Karel Benák, paní Karel, vy nám chcete tvrdit, že náš ministr vnitra je jedním z největších dezinformátorů, vždyť je tak pravdomluvný, co na to kryt. E, no, tak co na to kryt, nevím. Nevím samozřejmě, kde kryt byl v okamžiku, kdy pan minister tady vyprávěl, že dojednal nějakou výjimku, kterou, jak jsem už tady říkala, ale zopakuju to znovu, e, nikdy nevyjednal, žádná výjimka neexistuje, ale pan ministr vnitra opravdu je jedním z největších dezinformátorů a nebo jedním z největších lhářů. A nemá smysl se bavit znovu o tom, jestli je to jedna nebo dva. Prostě tohle je obrovský průšvih. My víme, že on je hlavním autorem tohoto průšvihu a je potřeba mu to spočítat a je potřeba mu to připomínat. Honza H., vaše streamy sleduji a se vším souhlasím. To, že LGBT a ženy obhajují islám, je velmi kuriózní. Je to jako by kuřata bojovala za KFC, jak to označují na západě. Toto velmi dobře popisuje Douglas Murray. Uh, já jsem ráda, že se mnou v tomto souhlasíte, a vždycky jsem ráda, když někdo, kdo je gay, Uh, tak uh, napíše, že souhlasí s věcmi, které říkám. Protože já se často uh, sama sebe ptám nebo řeším otázku, jestli když hovořím o těch LGBT, KV, plus a nevím, co dalšího je tam ještě za písmeno nebo za znamínko tématech, tak jestli z toho vyplývá, že mi vadí ta ideologie a to politické uchopení těch věcí a věci, které s tím, řeknu, politicky souvisejí a ne, že mi vadí Prostě lidé, kteří mají odlišnou sexuální orientaci. Ostatně, když jsem tady dlouhou dobu mluvila o problematice trans ve, právě ve spojitosti s tím, co se děje ve Spojených státech, nebo i s tím, že se jedno vydavatelství rozhodlo nepublikovat knihu, která celkem zásadně mohla k této diskuzi přispět, tak tady znovu připomenu, že mojí dlouholetou velmi dobrou kamarádkou byla novinářka která se právě narodila biologicky jako muž. A podstoupila kompletní změnu pohlaví a celým tím náročným procesem tranzice si prošla v době, kdy to zdaleka nebyla taková móda jako dnes. Kdy se ty témata tolik nenosily, kdy to opravdu vyžadovalo obrovskou míru osobní statečnosti toho, že jdete z kůží na trh a opravdu tam na tom bylo úžasné to, že ona byla schopná podstoupit ty nejrizikovější zákroky medicínské, proto aby byla biologicky co nejvíce podobná ženě, kterou se vnitřně cítila být. Tam to nebylo o tom, že si namalovala pusu červenou rtěnkou a vzala si na nohy takovéhle šteklé a tvářila se neuvěřitelně žensky. Ne, ona opravdu šla do toho rizika a snažila se být v rámci medicínských možností nebo v rámci toho, co umožňovala tehdejší medicína, tak se snažila být co nejvíce ženou. A nikdy z toho pro sebe nechtěla vytřískat žádné výhody, Nikdy nechtěla na tohle téma jakkoliv upozorňovat, nikdy nechtěla, aby tohleto téma bylo dominantní, které lidi v souvislosti s ní řešili. Vždycky chtěla, aby o sobě nechávala promlouvat svoji práci, to, jakým způsobem komentovala zahraniční politiku, jakým způsobem psala o situaci na Blízkém východě, kterou měla naprosto geniálně zmapovanou. To bylo na tomto podstatné. Za ní mluvila její práce. Nemluvili za ní e, lodičky, ani červená namalovaná pusa, ani nic podobného. Co jsi, co jsi mi přinesl? Ano, tak Lukáš mi tady přinesl, jak se to teď má s tím LGBT+. Tak přátelé, už je to podle neoficiálnějších informací dvě Jo, Tak už to není jenom LGBT, už tam máme další písmena a další znaky. Za chvíli už by to nebylo možné ani vydisknout na tenhle ten papír, jak nám to vesele postupuje. Takže uh, já nejsem, já nemám nic proti trans lidem. Naopak, já jsem měla takového člověka uh, ve, své, ve své blízkosti. Bude to, bo, za pár dní bude bohužel výročí uh, umrtí toho člověka, výročí jeho odchodu tam nahoru. A já si vážím lidí, kteří se nesnaží dělat si nějakou reklamu na tom, že mají v životě něco jinak, ale kteří za sebe nechávají mluvit to, co dělají a to, v čem jsou dobří. Protože když nejste v ničem dobří, tak sebe vyšší podpatky nebo sebe červenější rtěnka a sebe lepší make-up, tak tím, jak si to, co máte v trenkách, stejně nezakrajete. A klidně můžete i řvát na nějaké vydavatelství, ať nevydává knihu, protože vás to poškozuje. Ne, ne, ne. To, co nejvíc poškozuje trans komunitu, jsou právě tihleti převlékači se do ženských šatů, kteří tvrdí, že kdyby podstoupili nějakou změnu pohlaví, že to je nebezpečné a že to v životě nepřipustí, protože vlastně oni si tím nechávají otevřená zadní vrátka. Oni sami tu svoji tu svoji identitu sexuální neberou dost vážně, protože kdyby jí brali vážně, tak tu změnu pohlaví podstoupí. Oni sami tu změnu pohlaví dostatečně vážně neberou, a potom se ptám, proč tu změnu jejich nějaké identity mám vážně brát já, když ji vážně neberou ani oni sami. Andrea Purpura ještě jednou. Uh, Děkuji moc, Andreo. Uh, paní Karol, na sobotní setkání se také moc těším. Téma migrace je další, na které musíme neustále upozorňovat. Evropa by se měla poučit z další americké zkušenosti, když jižní hranice i velká města vypadají jako země třetího světa. Nezbavujme se vlastních svobod. Andreo, už i tady v Evropě máme místa, která vypadají jako země třetího světa. Naposledy jsme to celkem hezky viděli, když právě byly ty, začaly ty útoky Izraelců na, na Palestince, právě v odvetě na útoky Palestinců na izraelské osady. A muslimové v Evropě začali volat po chalífátu a vyráželi do ulic evropských metropolí, tak tehdy jsme naprosto jasně viděli, jak se ty věci mají. A viděli jsme, že když nám v roce 2015 někteří naivkové tvrdili, že sem můžeme nechat přijít prakticky kohokoliv, a jenom je to potom, abychom ty nově příchozí tady dokázali integrovat a vštípit jim ty správné evropské hodnoty a všechno bude růžové a zalité sluncem. Takže nic z toho se nepovedlo. Migraci dlouhodobě nezvládají ani ty země, které nám tady z nějakého důvodu byly v tom roce 2015 dávány jako pozitivní příklad migrace. A zároveň to prostě ukazuje, že my nejsme buď to schopni nebo ochotni zase. Nevím, jestli má smysl diskutovat o tom, jestli je to A nebo B, ale prostě selháváme v tom, jak ty lidi přinutit, aby respektovali naše hodnoty, náš způsob života. A hlavně, aby jim docvaklo, že mezi tím, jaké hodnoty my vyznáváme a jaký způsob života tu žijeme, a mezi tím blahobytem relativním, ve kterém tu žijeme, je prostě spojitost že jedno nemůže existovat bez druhého. Takže děkuji moc, Andreo, ještě jednou a opravdu se těším, až se v sobotu spolu osobně potkáme a o těchto a třeba i o jiných tématech si popovídáme. Co by to bylo za stream, kdyby ho Jirka Maso neokořenil svojí 20 korunou z prasátka? Jsem hrdý na práci BIS a její spolupráci s Pavlem. Jirko, Uh, Mně se moc líbí, s, jakou, s jakým entuziasmem vy nám tady sdělujete věci, které by nám docvakly i tak. Mě by nikdy nenapadlo vás podezírat z toho, že byste nebyl hrdý na spolupráci Petra Pavla s Biskou. Já si umím i představit to, že vy jste ronil krokodýlí slzy, když Petr Pavel po té, co jezdil na motorce a potom skákal z padáku, tak když teď o velikonocích sedl do letadla a vzkazoval nám, že máme být s hlavou v oblacích, či co, což samozřejmě od prezidenta, že od hlavy tohoto státu je úplně to klíčové politické sdělení, které chceme slyšet. Už ho tam máme. Jirko, to je pro vás. To je prostě nás pohled za 20 korun, toto. <laughs> opravdu si myslím, že víc to stát nemůže, než tu dvacku. Jak pan prezident nasedl jako pasažér do letadla a nechal se takhle pěkně povozit? Podívejte se na ně, jak je spokojený. Já si myslím, že tohle je opravdu jeho svět. A vůbec nerozumím tomu, proč v tom světě nezůstal a cpe se do světa, ve kterém nemá co dělat a ve kterém za sebe nechává rozhodovat přítele po boku. No. Um, možná by bylo lépe, kdyby každý zůstal ve svém světě. Jiřínka Lé, dnes jsem slyšela, že už nebude státní svátek na 6.5. od roku 2025. Víte o tom něco? Jiřínko, nevím, nevím, nevím. A ještě jednou Jiřínka Lé, Uh, nevím, zda je to pravda, ale slyšela jsem, že zedníci šli požádat o zkrácení odchodu do důchodu, jak nám tvrdil Jurečka, ale byli překvapeni, že prý to platí až od roku 2043, víte o tom. Uh, Jiřínko, vůbec by mě to nepřekvapilo, kdyby to tak bylo. <kly> Samozřejmě, že nějaké stanovení těch náročnějších profesí, které mohou odcházet do důchodu dříve než jiné méně náročné, Uh, je jaksi logický krok v té důchodové reformě, jenom si myslím, že v okamžiku, kdy to potom někdo bude uvádět do praxe, uh, tak se tam bude narážet právě na celou řadu celkem zásadních pra uh, praktických problémů, jako v tomhle případě. Josef Válek, dobrý večer, včera jsem měl z té luny hrůzu, ale dnes je to hezký. Luny, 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 no tak nevím, ale... Je to hezký, to je důležitý. Ondra N., možná jste mohla zmínit, že to byla Teresa Spencer. Ano, byla to Teresa Spencer, přesně tak. Stáň a katastrofa v této vládě už ani nepůjde napravit. No, máte pravdu, bude to jaksi velmi, velmi stuha napravovat škody této vlády. No a blíží se nám pomalu finále dnešního streamu, takže já koukám, že nejštědřejším donátorem dnes, je uh, Andrea Purpura. Andrea se, opravdu, uh, Andrea se opravdu v dnešním streamu plácla přes kapsu 3353 korun. Teda Andreo, to je krásná částka. Uh, Děkuji moc krát. Uh, stejně tak uh, hrdě soutěžil i Václav Seidl, nebo Mescalero, nebo Honza Ale myslím si, že, myslím si, že asi uh, je jasné, že uh, pouzdro na karty, Pouzdro na karty, ne tedy toto, protože toto je takové pracovní, abychom ho tady mohli ukazovat, ale úplně nové zabalené v krabici čeká na Andreu Purpuru. Jo, Andreo, takhle si s tím pak budete moc doma hrát a já si myslím, že vám to asi budeme moc předat už toho, už toho 6. dubna, ale pro jistotu samozřejmě napište ještě svoji adresu a všechny údaje na stream protože uh, pro všechny případy, aby byla jistota, že se k vám tohleto pouzdírko dostane. Ale moc krát děkuji za uh, štědrou podporu. Josef Válek ještě píše, že to měla být nula. No, takže jasný. Já jsem si myslela, že je to narážka tady na mojí krásnou mikinku. Je v tom opravdu teplo, přátelé. Musím říct, že jsem hodně řešila otázku. Uh, vy víte, že se na podzim chystám do Kambodže na svoji další azijskou expedici. Už se na to těším, jak uh, zabalím krosnou dám si ji na záda a e, vyrazím si úplně sama čistit hlavu na druhý konec světa. A trošku jsem si lámala hlavu, v čem, aby to bylo dostatečně teplé, tam budu trávit tu noc v džungli, kterou e, tam budu trávit. A myslím si, že nula bude úplně výborná. Jednak tam budu mít stále pocit, jako kdyby tam se mnou byl pan premiér Fiala, Nebudu sice žena v Barmě, budu žena v Kambodži, ale i tak si myslím, že by to mohlo, mohlo hezky zafungovat. A navíc fakt v tom bude teplo. No, až tam teploty někam klesnou, tak mě to bude hezky hřát, nejenom že bude, mě bude hřát vzpomínka na našeho úžasného pana premiéra, ale prostě i ten pocit opravdu fyzického tepla tam bude a to je důležitý. Takže, Matěj, ještě jednou děkuju moc. Vlastně ani nevíš, jakou radost si mi tímto dárkem udělal. Ještě píše Patrik Novák, všichni už víme, že Aspen je spokojený s volbou Petra, Pávka, pardon, Petra Pavla Pávka do vedení České republiky. Čertvem nějaký Aspen. Důležitý je, že je spokojený Jirka Maso, Jirka Maso tady se svými 20 korunami. No ale já jsem vám ještě v úvodu slíbila, že tak rychle proběhnu, protože se opět objevily. Jak, jak jinak na Velikonoce výhrady vůči této tradici. A opět jsme si mohli na internetu číst, jak je ta tradice příšerná. Takže zaznamenala jsem například článek, který se mi moc líbil. Ten pochází od iniciativy pod svícnem iniciativa pod svícnem a publikovali na novinkách článek s názvem Chlast a násilí za tradici velikonoc neschováš, přátelé. Jo? Takže už i takhle se útočí na Velikonoce. Prostě chlast a násilí, pod tradici Velikonoc neschováš. Já za sebe můžu říct, že jsem dnes potkala asi 20 koledníků. Nikdo nebyl ani opilý, ani nebyl nijak násilný, a dokonce všichni byli natolik inteligentní, ať už malí kluci nebo velcí dospělí chlapy byli natolik inteligentní, sociálně citliví, že když viděli, že jim nesu tu mísu vajíček a jdu otevírat s tří a půl letou dcerou, tak jenom tak symbolicky při tom koledování nás tam lechtali těmi pentlemi na pomlásce a nemusíte jim vůbec nic říkat. Nemusíte těm lidem vůbec nic říkat a všem to docvakne. Jo, jediný, komu to nedochází, jsou stále tihleti různí aktivisté, kteří potřebují, kteří potřebují dělat z netématu téma, jako je třeba další pán naholení, tentokrát to nebyla feministka, ale může za to pán Konstantin Sulimenko, který napsal na seznam zprávy, že být ženy je špatné a sadistům pomláska do ruky nepatří. Tak jasně, že ne. Jo, ale to prostě nesouvisí s tím, že když se mezi, mezi tisíci koledníky prostě najde jeden sadista, tak kvůli tomu budu chtít zrušit celé velikonoce. A pan Sulimenko třeba napsal tak jako velmi dramaticky, že skoro polovina žen má s pomláskou bolestivé zkušenosti a čtvrtina z ní měla modřiny a že nastal čas přestat se tvářit, že tohle je tradice a má to tak být. Ne, to není tradice. To není tradice. A jestli někdo chce vidět, jak vypadá tradice, tak klidně, ať na Velikonoce přijede k nám. Já mu ukážu ty davy koledníků všech věkových kategorií, kteří se chovají naprosto normálně a z nikoho z nich netáhne ani alkohol a z nikoho z nich netčiší potřeba někoho brutálně mlátit pomláskou. Prostě chovají se úplně normálně a užívají si naprosto běžnou normální lidovou tradici. Stejně tak, jako si to vlastně užíváme i my s Magdalenkou. Je teda pravda, že třem koledníkům jsem nalila medovinu, protože když viděli, že prodáváme medovinu, tak chtěli ochutnat naší domácí, tak jim to nalejete. A byli naprosto střízliví, bylo na nich evidentně vidět, že takhle nepíjí a neochutnávají nějaký alkohol v každém domě. Takže mě by opravdu zajímalo, odkud se jako berou ty zkušenosti nějakých opilců, kteří do někoho mlátí kabelem, jak to minulý rok psaly ty, ty feministky někde na internetu. Ale je prostě fascinující, jak jakákoliv tradice, ať jsou to Velikonoce, Vánoce. A nevím, co mě ještě tak napadne, kapři že jo, na Vánoce nebo vánoční stromečky, jak vždycky se prostě najde někdo, kdo jako cítí potřebu upozornit ostatní, že ta tradice je špatně a že by to neměli dělat. Ta neutuchající touha některých lidí mluvit ostatním do toho, jak oni budou nebo nebudou, mají nebo nemají prožívat nějaké tradiční svátky, tohle mě na tom prostě fascinuje. Ať si každý dělá Velikonoce a Vánoce tak, jak on chce, tak, jak on uzná za vhodné a nekecá do toho ostatním. A nevytváří tady dojem, že každý muž, který vyrazí do ulic o Velikonocí, o Velikonočním pondělí s pomláskou, je nějaký sadistický ožrala, protože prostě nadevší pochybnost není. Není. Ale... Uh, Pan Sulimenko tady v tom textu, to jsem si ještě pro vás vypsala, jestli jako se někdo chcete mučit um, o pondělním večeru, tak si dohledejte ten originál. On tam napsal, že pokud máte chuť na někoho použít pomlásku, zeptejte se na svolení, nebo alespoň, alespoň zkuste vyčíst ze situace, jestli je to vhodné. Pro boha, přece když budu koledník, a někdo mi přijde otevřít s mísou vajec, tak tím je otázka vhodnosti naprosto vyřešená. A nemusíte řešit už vůbec nic dalšího. Naopak, když jdu někam koledovat a někde mi neotevřou, no tak tam je to vlastně taky vyřešeno. Takže e, řešit, jako, jestli je něco vhodné tak samozřejmě všichni víme, že to je tradice a všichni víme, že to uděláme pouze symbolicky, aby to nebolelo nebo aby to trochu štípalo, ale tím to končí. Znovu říkám, vytvářet tady dojem, že každý, kdo o velikonočním pondělí vezme vrbové proutky z mašlí do ruky, je nějaký sadistický ožralá a měla by ideálně na každém rohu být policejní hlídka, která ho zatkne a měly by tady být samozvaní strážci morálky, kteří se budou pohoršovat šílenost. Absolutní šílenost. Rob Bobošík, Jirka Maso, dorazíte do toho hotelu v sobotu, váš element nesmí chybět. Já si myslím, že Jirkův element tam chybět bude, přátelé, ale uh, bude tam chybět pouze symbolicky. Mně rozhodně chybět nebude. Doufám, že nebude chybět ani vám a ještě jednou zopakuju, že se na vás moc těším. No ale abychom ten dnešní stream, který, je, který se nese v duchu uh, 1. apríla, ale zároveň i vážných politických témat nějak hezky uzavřeli, tak já tady pro vás na samý závěr mám jednu takovou pěknou fotku. Myslím si, že ta fotka potěší zvláště obyvatele Hodonína. Poprosím o fotografii, protože přesně takhle, přátelé, vypadá podle České televize nebo ČT24, abych byla úplně přesná typický obyvatel Hodonína. Nejenom, že tedy jezdí na sdíleném kole, ale ještě ke všemu je to krásný černožský mladík s kudrnatými vlasy. Tak, je vidět, že v české televizi už věděli, že pan minister vnitra Rakušan lže a že žádnou výjimku z migračního paktu nevyjednal. V české televizi už vědí, jak bude za pár let vypadat typický hodoníňák. Je to pěkný, že? Doufám, že jsem tím obyvatele Hodonína i vás všechny ostatní, ať už bydlíte kdekoliv jinde, protože ono to za chvíli může i jinde vypadat takhle, jako v Hodoníně, podle české televizi, že? Po televize, že? Takže jsem vás tím potěšila, že jsem vás tím na závěr aprílového streamu trochu rozesmála. Budu se na vás opět těšit na viděnou Příští pondělí, ale zároveň taky příští neděli, kdy opět vezmu za Xavera stream s hostem, kterým bude poslanec Kobza za SPD. Těším se na rozhovor s ním. Těším se ještě jednou na setkání s vámi se všemi, kteří budete v Top Hotelu Praha. No a pro tuto chvíli už vám popřeju krásný večer. Mrkněte se, za minutu startuje další díl Xaverova deníčku určitě uh, si to nenechte ujít. Nenechte si ujít ani zítřejší stream, kde opět můžete soutěžit o krásné, ručně vyráběné, uh, krásně vyráběná, ručně vyráběná pouzdra na karty od pana Dubna v rámci akce Štědrý Duben. No a mějte se krásně, pevné nervy a opatrujte se.